Prvorepublikové melodie, móda i atmosféra ovládly Starý Podvodov. Třetí ročník lázeňského odpoledne opět nabídl bohatý a tematický program, který hosty přenesl na pomyslnou lázeňskou promenádu. Odpoledne bylo zahájeno slavnostním průvodem, ve kterém se setkali jak místní obyvatelé, tak jejich přátelé z Bučovic. Dobový oblek byl samozřejmostí. Po třetí na lázeňském odpoledni je program opravdu bohatý. Je to velmi stručně řečeno. Kolegyně, která managementovala celý odpolední program, je nadmíru spokojená. Všichni účinkující jsou naprosto fantastičtí, počínaje módní přehlídkou, přehlídkou historických kol, automobilů, včetně pěveckých vystoupení. Všechno je naprosto senzační, včetně lázeňské kavárny, kde je spousta dobrot, protože všechny ženy seniorky se zapojily a svými kuchařskými výtvory obohatily toto odpoledne. Jak jste říkala, tento ročník je už třetí. Jak je to pro vás pocit pořádat tak oblíbenou akci? Tento pocit je výborný a myslím si, že kolegyně k tomu poví víc. No, já bych řekla, že je to čím dál náročnější, protože nám roky přibývají, jsme přeci už jenom seniorky a všechno nezvládáme. Co se týká napečení, přípravy, aranžma, to jsme schopni, ale ta mužská ruka nám skutečně schází. Ale zaplať pambu, dneska se to jaksi dalo na poslední chvilku dohromady. Obecní úřad nám pomáhá maximálně a dokonce teda i rodinní příslušníci z těch řad mladších ročníků se dneska zapojili, tak věřme, že jsme je nějak motivovali i na ten rok příští. S organizací klubu seniorů pomáhá také místní obecní úřad. Pane starosto, lázeňské odpoledne se ve Starém Podvorově koná už po třetí. Jaký z toho máte pocit? Je to poměrně oblíbená akce? Určitě, pocit je z toho velice dobrý, akorát samozřejmě naše seniorky to už mají skoro v vozovkách plné zuby, protože po organizační stránce je to hodně náročné, jo? Takže opravdu dobrý pocit to je, protože ta obec se samozřejmě zviditelňuje. Do akci hlavně organizuje a jakým způsobem se zapojuje obec? No tak pořádají to vlastně naše seniorky, kterým opravdu asi jako každý rok patří velký srdečný dík. No a samozřejmě kdo má ruky nohy. Lázeňské odpoledne je velmi oblíbenou událostí také napříč generacemi. Účastníte se lázeňského odpoledne pravidelně, nebo jste tu poprvé? Pravidelně. A jak se vám tu dneska líbí? Jo, je tady pěkně. Odpoledne se nese v duchu 30. let, jak se vám líbí ta móda a celkově ta atmosféra? Tak je to dobré, ale já jsem nenažděla, takže to nám tak. Jo, je to hezké, že se lidi takto oblékli a že prostě se zapojili. Program byl stejně jako v předchozích dvou ročnících velmi pestrý. Nechyběl fotokoutek, stylová kavárna a kulturní program. Do toho se zapojili také seniorky z Bučovic, které si připravili taneční a pěvecké vystoupení. Mohla byste nám přiblížit vznik vašeho přátelství s místními seniory? No ano, to musím trošku zapátrat. Už vím, paní Padalíková, která je tady hlavní organizátorkou, je žákyně mého tatínka a my jsme se někde potkali, když jsme s manželem dělali vystoupení 30. léta, ona tam byla tančit, zmínila se, že má klub seniorů, já jsem se zmínila, že máme klub seniorů, tak jsme to dali dohromady a navštěvujeme se, jsme tady druhý rok a jsme nadšené, takže doufám, že zase někdy navštíví oni nás v Bučovicích. Jakým způsobem jste se podíleli na dnešním programu? My jsme nabídli, že můžeme zaspívat a zatančit, protože máme mimo jiné v tom klubu seniorů kroužek country tanců, takže děvčata předvedla jednu ukázku choreografie a pak máme ještě kroužek zpívánky, takže jsme zaspívali taky 4 ukázky nebo 3 z našeho repertoáru. Paň mámo, že nemám nic, vždyť já jsem